Udělali jsme, co bylo v našich silách. Škoda.
Jsme domluveni, jo? Hlouží tady, ale... tam a zpátky. No, protože no. Na to pohled by aby se dostali, jo? Nebo aspoň tu naší plachetnici, ale... Bo není vítr, vy... Dostat nahoru k dívčí škole, dostanu se tady u... No, tady tudy spíš ne, spíš druhou stranu. Thank you.
oni budou v těch panelákách voda ještě, jo. Což je špatný pro nás, no ale zase Leská Rostry čeká další deště a musí. Skleníku dřevěný, takže ty plavaly jako lodě v tom skleníku volně v prostoru a tam, kde byly plata, ty tam záru, tak ty byly se lehoučky, tak to bylo prostě dobrý a tam, kde byly květináče, tam se to udělá, kde propadlo, jako je tenářská police, a nebo v tom lepším případě, když ta voda poklesla, tak prostě to vypadá, jak to vidíte tady doma na té polici, když je nános, prostě nějakého bláta. Nejhorší je, že prostě je zaplavená kotelna, že nemůžeme topit a samozřejmě pro zahradníka jako v tomto období bez toho možnosti topit, to je katastrofa, že jo. Takže děláme maximum pro to, aby jsme zprovozili kotelnu, ale ještě pořád tam je asi 40. Nějakej tisíc kubiků je. Nějakej tisíc. Víš, tak tam pojďte rozdělovat a dvě C-čka.
čas na ně pomaličku. Prostě to bylo aspoň zajištěné, aby to lidi nerozkradli. 10? Určitě. Jo, perfekt. Dobrý. Děkujeme moc. A nebude už. No jo, tak jedeš blbou stranou, jezdíte po chodníku. Zásadní.